Dobrý den, ráda bych vám předvedla, jak složíme nerezové lehátko pro psy Anady. Balení obsahuje potah z Battylinu, tyče z nerezové oceli, 2 dlouhé, 2 krátké, vypínací lištu, 4 nohy, 4 vystužené rohové díly s vesovanými kovovými závity, nerezové šrouby, imbusový klíč a teď vám ukážu, jak jednoduše a elegantně lehátko složíme. Začneme kratší tyčí s 1 dírou, kterou vložíme do potahu. Do nerezové tyče s 1 dírou vložíme rohový díl, taktéž s 1 dírou a dorazíme. To samé uděláme na druhé straně. Dorazíme. Nyní vezmeme další podélný díl, vložíme ho do potahu a na konci ho zasuneme do rohového dílu. To samé uděláme na druhé straně. Zasuneme. Na kratší tyč s 2 dírami nasadíme rohové díly. Pokud to bude těžko, tak si pomůžeme paličkou, mně se to daří. Tak a nyní pro praktičnost je nejvhodnější celé lehátko si zvednout a zasunout to tam ve stoje. Nyní tento připravený díl vložíme do konstrukce, napneme, použijeme sílu, dorazíme. Nyní je potřeba vypnout potah, aby byl pevně natažený na konstrukci a ve všech rozích, aby byl střih rovnoměrně napnutý. Nyní vložíme vypínací lištu. Vypínací lištu přichytíme šrouby, vložíme šroubek na jedné straně, otočíme o pár závitů, abychom ho přichytili. To samé uděláme na druhé straně. Nyní dotáhneme šroubovákem, čím se potahová látka vypne. Dáme si pozor, abychom tam nepřichytili látku. Posledním krokem je nasazení a přišroubování nožiček. Vložíme na rohový díl. Pokud nejde, použijeme paličku a jemně. Nyní budeme šroubovat nožičky. Pokud použijeme jako šroubovák, je potřeba nejdříve šroubek vložit a zašroubovat o pár závitů, abychom závit nezničili.